Co tam děláte? Držba, vole, staršího stroje. No a ten je hodně starý už. No, 46, no, jo. Ty vole, to už je veterán. A co na to říká hlavní ošetřující lékař? Myslím, že to pacient přežije. No. Co nám povíš k dnešnímu průběhu? Myslím, že vyhrajeme šampáňu. Celý oddíl. Jsem na vás zvědav, budu to dokumentovat. O to jsi tady, ne? No jistě. Pane Bokrša. Já se přemýšlím, že si mám vzít bundu, říkám seru na to, bundu si brát nebudu, ty vole. Pořádnou rozcvičku taky to chce. Neměl jsi včera večer ještě rozcvičku? Čampičko. Ty budou všichni převlíklí, ne? Jako. No tak ty při svých těch kvalitách můžeš vyrazit, vole, až bude mu lesa, ne? Ale nedělejte mě bajkla zase. Ty vole, ty jsem vás tam nenašel ani jednoho, jste někde chrápali vzadu. A já jsem jezdil všechny kola, ne? To nezastavil ani jedno. A jak mi to tam chcíplo akorát. Ale Fando, to se ti nevyplatí. To se ti nevyplatí. To je šampaňský, jo. No mě je rápadně. Radši nám to kde tady okřiváka neza... Tady okřiváka. Nezavadí. No jo, no, to víš. Rivalita je rivalita. Ale má být zdravá, vole. No lidi je. Ona když bude skopávat motor. No, máš mu věc, jo. Co říkáš, trenére? Co? Jak mi vypadlo víčko? Ne. No to je chyba. No takovýhle věci nenatočíš. A komu vypadlo víčko? Komu vypadlo víčko? Ne, od nádrže ne. Tobě? Liška? Liška? Liška. To byl bez tobě vtedy, že ten malý, to je on. No, no, no. Tady no ty, to druhá skupina. To dvě skupiny, A, B. Paulík jde s náma. Ale nevím, co je teďka. A je to trénink. Odpoledne jsou závody. Pak? Co je první? Tréninky. Yeah.
Thank you.